Tak zdravíme vás. Ahoj. Tohle, kdybyste nevěděli, je ta úžasná, skvělá žena, která vykládá karty jménem Vlasta. Ano, alias Tarot mluví. Já zdravím face to face. A já jsem Petra, která dělá terapie a viděli jste už nějaký videa tady ode mě na kanálu Vlasty. Ano, přesně tak. Máte tam teďko nově nějaký, jsem tam dávala, myslím, že i včera nebo předevčírem, tak se můžete podívat. O zraněních. Krásný téma. Aktuální. A ještě jsme vám chtěli představit tady náš mikrofon, díky němu nás dobře uslyšíte. Takže doufáme. Nechceme slyšet komentáře typu, že nic neslyšíme, protože díky němu byste měli slyšet úplně všechno. Možná i to, co byste slyšet neměli. Nebo nechtěli. Tak my jsme se rozhodli právě, že natočíme taky nějaký společný video o tématech, který vidí jak Vlasta ve výkladech častý, tak i já v terapiích. A první téma je energetický útoky. Co bys tomu chtěla říct ty? Já jsem se s tím v poslední době setkala celkem dost, nejenom osobně, ale i samozřejmě u ostatních, takže a tam, co bych tomu řekla, no asi jenom takovou základní poučku možná i pro vás, nevěnovat tomu příliš energie, protože obecně čemu věnujete energii, to roste. Takže a pokud se s něčím takovým setkáte, tak tam spíš doporučuji jet si sám na sebe, řídit se sám sebou, svojí intuicí a nevěnovat pozornost něčemu, co pro vás absolutně nemá žádný smysl a co vám prostě nedělá dobře. Protože jenom vy víte, co to je, vy víte, co vám dělá a naopak nedělá dobře a tím je potřeba se řídit. Souhlasím a já k tomu ještě doplním jednu věc, to jsem taky natáčela videa na tohle téma energetický upíry, že nejenom tak, že útočí temnota kolem nás, zkouší nás, že jo, ty lidi, kteří pracují se světlem nebo jsou na té cestě srdce a šíří tady trošku to světlo, tak se to děje i ve vztahu, že pak můžete mít energetického upíra, který vás vysává a ta ochrana je přesně nechytit se. Takže když on se začne hádat, tak vy si tam musíte držet tu svoji nějakou stabilitu. V chvíli, kdy se tam chytíte, tak on z vás se tu energii potom. A to je stejný, jako když nám třeba mně se to taky děje, že jsem měla teď dva muže, který už jsem blokla, sdílela jsem to taky s Vlastou, že jsem z toho byla trošku v šoku, taková novinka pro mě. A tam je to přesně o tom, že jakmile začnete těm lidem reagovat, tak jste chycení. Jo, protože oni už přesně, jim jde o to, aby vy jste se chytli a mohli z vás sát tu energii. A je to přesně různý urážky, napadání, schazování, takže tenhle ten styl jede obecně asi i tady. Je to všude. U kartářek, ale i u nás, co děláme taky, takhle veřejně vysíláme. Takže tak, to je to jedno z témat, o kterých jsme chtěli mluvit. To bude rychlý video. Takové aktuální téma, které myslím, že řeší teď i v tomhle období spousta z nás. Takže, takže taková jako opravdu možná jediná základní rada nevěnovat tomuto energii a fakt si tvořit ten život podle toho, jak chcete vy a jak vy to sobě máte nastavený a podle toho, kam vás to táhne a neřídit se těma ostatníma. Tam vás to učí i to právě jít sám do sebe, do toho svého srdce a to je pro vás to vedení. Takže tak. To je úplně nejlepší cesta. Tu já jdu i na své stránce. Cesta srdce. No. Takže další téma, co tady máme napsaný. Trojúhelníkové vztahy. Časté téma. Ano. Tak to řešíme v kartách téměř denně. To máme též na denním pořádku. Nejenom energetické upíry, ale i trojúhelníkové vztahy, dvojplameny a podobně. Aha, tady máme taky bod dvojplamen. No. No, takže trojúhelníkové vztahy. No, jak říkám, ty tam řešíme dost často a je to hodně o vlastně uvědomění si toho, že ono to dost souvisí i s tou sebeláskou a s uvědoměním si toho, že vlastně pokud v tom vztahu s, dejme tomu, oficiálním partnerem nejste spokojení a šťastní, tak není řešením to hledat vlastně u někoho jiného, protože to nikdy nenajdete. Jo, jediná cesta, kde byste to mohli najít, nebo způsob vlastně, kde byste to mohli najít, je sám sobě. A pokud tu lásku sám k sobě nemám, nemám tam vybudovanou sebedůvěru, sebehodnotu a pak vám prostě to, co vám chybí, nikdo jiný nedá. To si musíte dát jenom vy sami. Souhlasím, tohle řešíme hodně v terapii právě, nejenom tohle,
že je to přesně o tom, že když člověk fakt miluje sám sebe, tak nedovolí nikomu, aby jich tam bylo najednou potom víc, no. Aby on byl třeba někým druhým, třetím, protože už mu to ta sebeláska nedovolí, protože ve finále to přinese jenom ublížení, nejenom mě samotný, ale i vlastně dalším lidem. A jak se říká, co vyšleš, to se ti vrátí, jo? Takže bacha na tu karmu. To se lidi často neuvědomují. Tvoříme jak tu dobrou karmu, tak i tu špatnou pro nás, jo? Takže opravdu si tohle zvědomit, nedělej to, co nechceš, aby se pak dělo tobě. A ty vesmírní zákony fakt fungujou. A hlavně z 90% zjistíte, že i když vlastně jste v tom trojúhelníkovém stavu, takže ze začátku to je sice wow a super a lítáte si někde ve vysoko v oblacích, ale pak zjistíte, že vlastně jako o nic víc šťastně ani naplněný nejste, protože to prostě nejde z vás, jako nejste šťastní sami v sobě. Takže tam je takový ten fakt prvopočátek, tam u vás to prostě začíná a potažmo i končí. Mm-hmm. Takže žádný trojúhelníkový vztah nebo třetí osoba vám prostě větší radost, štěstí a naplnění v životě nezajistí. Když tak jenom fakt jako ze začátku, nebo taky to, než odezní ta prvotní euforie a než vylezete z té postele. Ale pak si myslím, že zjistíte, že prostě se vám moc líp necítíte. Ne? Mm-hmm. A jenom co ještě můžu tady z mýho zase pohledu, co studuju zase já i v těch terapiích, je, že se nám opakují pak ty zranění, o kterých jsem mluvila na své stránce. Jo, že vy si myslíte, že třeba někdo jiný bude lepší, ale ve chvíli, kdy vy máte v sobě nějaký zranění z těch dětství, ty primární, ať je to opuštění, odmítnutí, křivda, tak stejně ten dotyčný vám to znova tam bude vypichovat po nějakém tom čase, než zase opadne nějaká ta zamilovanost, jo, prvotní. Takže všechno je to fakt o nás. Ale to o tom asi víc budeme mluvit v DPčkách, dvojplamenech. To přesně souvisí s tím zrcadlením. Další téma. Ano, máme. Další téma nám na to navazuje. Jo. DP vztahy, no. To vás tam asi bude zajímat možná víc než trojúhelníkový vztahy nebo lidský útoky. No zrovna v DPčkách jsou často tedy trojúhelníkový vztahy, jo, co jsme se teď ještě bavili před tím vysíláním. Pravda. No. No, tak co bychom k tomu řekli? Tak mohli bychom mluvit hodiny. Já když jsem se s tímhle pojmem setkala poprvé, protože to přišlo ne náhodou, když jsem potkala svůj dvojplamen v Himalajích až, tak vlastně těch informací je hodně. Ale ten základ je, že když to vezmeme úplně mimo nějaký partnerský vztah, tak je to člověk, který vás neskutečně nakupne k nějakému osobnímu a duchovnímu růstu. Takže je to přesně o tom, pokud chcete, aby se ten vztah nějak posouval, tak je to o vás. Když budete pracovat sami na sobě, když si budete zpracovávat ty zranění právě z toho dětství, protože kor dvojplamen vám to tam neskutečně vypichuje, neboli zrcadlí. A co mám už vypozorovaný i v terapiích, i u sebe, tak je vždycky dvojplamen provázaný s jedním nebo se dvěma rodičema vašima, přesně s nějakým tím zraněním. Jo, takže základ je vyléčit si vztah s rodičema. To je opravdu ten základ. To vnitřní dítě a pak přesně i hranice. Já sama teď koncem ve fázi, kdy při našem posledním setkání, než jsme šli znova do separace, jsem se tam postavila už sama za sebe a řekla jsem takhle, už prostě ne, já už chci tohle. A trvalo mi to skoro 3 roky, než jsem si dovolila mluvit, protože častý téma, který máme my obecně problém, i ženy, co vidím i v terapii, si řeší strach mluvit, strach vyjádřit, co cítím. Jo, je to zase navázané na to dětství, kde jsme nemohli mluvit, nebo když jsme mluvili, tak jsme třeba dostali, nebo jsme slyšeli mlč, seš dítě, já rodič. A to v nás zůstává. A říkám, dvojplamen nám všechno tohle vytahuje. Proto tenhle vztah často bolí, než pochopíme různý ty souvislosti. Často, bych řekla, že to mě vždycky než často. Jo, než právě to pochopíme, jo? To je takový ten bolavý začátek, že jo? Než právě trošku pochopíme i tu dynamiku, že přesně my, když budeme nahánět toho druhého, tak ho tlačíme. To znáte všichni, co se zajímáte o dvojplamen, že jo? On utíká. Takže je to přesně o tom jít do sebe, pracovat na sobě, pustit to a vždycky on se začne vracet. Když záříte, to mám vypozorovaný, můj dvojplamen se vždycky vrací, když já tyjo ve videích zářím. Což já zářím často, tak nevím, proč se nevrací furt, jako. Ale možná zase záříte furt. Zase tam důležitá věc, tenhle vztah je řízený fakt zhora. Jo, takže my tady hlavou ani tím, když začnete tlačit, kontaktovat ho, tak prostě on se nevrátí, pokud zhora neřeknou, jo, teď se má vrátit. Takhle to vnímám, jako za tu celou dobu. Takže je to něco pro naše ego, jo, učí nás to neskutečně pouštět, odevzdávat a hlavně pouštět tu kontrolu. Častá věc u žen, kterou taky vidím v terapiích, neskutečný potřeba všechno jako kontrolovat. Pod palcem. No.
Já bych tam k tomu ještě jako dodala, že ono, když se vám zdá, že třeba v tuhle tu chvíli jako nejste třeba v kontaktu, což tam bývá taky hodně častý ty separace, a máte pocit, že tam prostě žádný třeba propojení není, že mezi vámi není žádný kontakt, tak tam chci říct, že vy právě jakoby pracujete a tím, že pracujete sami na sobě, tak vlastně on tím pracuje i sám na sobě. Vy, když si léčíte něco v sobě, tak to zároveň léčíte vlastně i v něm. Jo, takže jsou tam ty energie, ty duše právě propojený a i když máte pocit, že se nic neděje, tak v tom zákulisí za tou oponou se toho děje hodně. Jo, akorát my si to prostě tím, protože do toho máme vždycky tendenci strkat tu hlavu, ten rozum, takže my to tam samozřejmě tou hlavou nevidíme, ale to srdce prostě ví a cítí. Jo, takže to bych tam jako ještě podotkla, že když prostě teď třeba máte pocit, že je všechno v prdeli, že prostě kontakt nulovej, že tam jako není žádný pohyb, tak není to tak. Jo. Zkuste jakoby jít do sebe a naladit se na něj spíš tím srdcem a uvidíte, že to tam prostě ucítíte. Jo. Takže ještě to bych k tomu dodala. Teď bylo 11.11, ještě řekla, ale to se na sebe, jak jsi viděla. Ono takhle důležitá věc je, že třeba u těle vztahu nefunguje klasický zákon přitažlivosti, protože když si vezmete zákon přitažlivosti, když my si něco vizualizujeme, tak je to víceméně skrz tu hlavu, že jo. Ale u těch těle dvojplamenů, to jsem už jako říkám, já mám hodně nastudováno kolem tohohle tématu, tak tam je to fakt čistě na úrovni duše. Takže vy jediný, co můžete pracovat, je fakt úroveň duše. Třeba v meditacích napojovat se na duši toho druhého. Ale samozřejmě jako nedělat nějaký manipulace. Jo, třeba vysílat mu tu lásku, tím očišťujete i energeticky ten vztah. Nebyt na něj naštvaný, protože ve chvíli, kdy jste na něj naštvaný, tak zase se to obrací proti vám a je tam zrovna ne úplně dobrá energie. Takže říkám, základ ta láska, no. Bezpodmínečnost. Já třeba u svého dvojplamene jsem mu odpustila tolik věcí, které bych v životě nikomu neodpustila. A to je přesně ono, co nás tenhle vztah hlavně učí. A fakt se to pak promítá i do okolí. Už není to jenom o tom dvojplameni, ale my se změníme celý jako osobnosti, že už pak reagujeme jinak na ostatní lidi. Jdeme víc tím srdcem. Přesně tak, no. Tam s tím souhlasím, protože tam je to hodně o té bezpodmíneční lásce, nejenom právě ve vztahu já a on, ale i s tím okolím, že přijímáte vlastně i ty lidi kolem a takový, jaký jsou, že nemáte potřebu druhý soudit, že respektujete názory a postoje i těch ostatních. Takže je to dar prostě ve finále, jo? Ve finále je to dar, no. Dojdete všichni k tomu, někdo za rok, za 10, 20, 50 někdo let, nikdy. Někdo nikdy, furt budeme mít ty špatný třeba. Takže tak, no, možná jako u těch dvojplamenech se dá třeba natočit někdy víc, něco víc. Někdy víc? Někdy víc, něco víc. Někdy jindy něco víc, kdyby byl zájem. No a pak jsou karty energie práce na sobě. To... Tak, přesně tak. Ještě bych teda chtěla podotknout, že když už bych mluvila o těch kartách, je potřeba, když už se vlastně na nějakou službu obecně objednáváte, tak je potřeba mít to taky tu důvěru. Pokud tam máte z nějakého důvodu pochybnosti, že vám to nepomůže, nebo že vám to třeba nedá to, co očekáváte, tak do toho prostě nechoďte, protože nevím jak Pěť, ale já to třeba a z těch karet jakoby poznám, nebo poznají to vyloženě ty karty, že ten člověk tam má ty pochybnosti, že tomu prostě nedůvěřuje. No, kdy se mi i stává, že prostě lidi třeba napíšou jenom z důvodu, aby si mě v uvozovkách vyzkoušel. A já už to tam jakoby poznám a někdy i ty lidi prostě odmítám, jo, protože ty karty to prostě vždycky poznají a vždycky poznám, že ten člověk prostě není na to úplně naladěný, jo? Že to bere jenom takovou nějakou buď zkoušku, anebo takovou nějakou poslední pomoc. Jo? Že třeba, když to teď řeknu, tak v háji, že už je toto poslední, co vlastně chce vyzkoušet, ale vlastně tomu uvnitř jako nedůvěřuje. Takže to bych tam asi vypíchla jako první, že když už se někam opravdu objednáváte, tak s důvěrou a s tím, že prostě tomu důvěřujete, že jste na to naladěný. No a pak, co se týče, ano, Peťa nám chce něco říct, Peťa se hlásí o slovo. Tady. Já jsem chtěla říct ještě jednu věc, právě pak je zase druhý extrém, kdy ty lidi neskutečně věří tomu výkladu tak, že jako vlastně vložejí ten svůj osud do toho, co vyšlo v těch kartách. A to je to, co tady chcem asi hodně jako vypíchnout, že my jsme ty tvůrci, takže my, když něco změníme v sobě, když zpracujeme nějaké zranění, tak se to promítne pak i v tom vztahu. Když se dostaneme do srdce, tak se to ukáže zase i třeba u té druhé strany, že se dostane do srdce. Jako u těch dvojplamenů, jako jo, tam to prostě funguje. Takže říkám, neseďte na tom zadečku, pracujte na sobě
v jakýchkoliv vztazích, jedno jste dvojplamen karmik, furt, když si vezmete z toho vyššího pohledu, ty lidi vám chodí z toho důvodu, aby vám přesně ukázali, kde máte nějaký problém. Když to budete brát z tohohle úhlu pohledu, dokážete snáš i těm lidem odpustit, protože vlastně jim poděkujete. Je to takový nástroj našeho růstu, nejenom ty karty, tak, přesně tak. Ale i ty lidi kolem nás. A nejvíc jsou ty lidi, kteří nás nejvíc točej, ty nás nejvíc učej. Tak. Točej, učej, jo? Vždycky každý člověk nám přináší určitou lekci. A na nás záleží, jestli to pochopíme, případně jak to pochopíme, to už je potom jakoby na nás. Ale budou nám chodit tak dlouho, dokud tu lekci prostě neprohlídneme a nevememe si z toho to, co vlastně máme. Takže tam bych ještě, jako, jak jsi mluvila o tom, že ty lidi potom to berou jakoby hodně, takže vlastně mají pocit, že nic jiného jim ani nepomáhá. Taky jsou takový, že mají tendenci třeba psát každý týden. Tam je potřeba i říct, že ty karty jsou spíš jenom takovým jako ukazatelem. Jo? Nejsou pro vás tou berličkou. To znamená, že oni vám odzrcadlejí to, co je teď, v tuhle tu chvíli. Vycházíme vždycky z těch současných energií, ale samozřejmě je to o vás. Takže když tam změníte nastavení, programy, přesvědčení, přesně ty programy, tak samozřejmě pak lze pozměnit v uvozovkách i ten výklad. Jo? Není tam nic jasně a striktně daného. Jo? Jak to bývalo dřív, když kartářka něco prostě vyložila a ty lidi z toho byli... S černou kočkou v ruce. Přesně tak. A muselo to tak prostě být. A jak to tak nebylo, tak bylo špatně. To už to prostě takhle už to nefunguje. Tam... Jako vždycky to je o vás, vždycky. A když vám v kartách vyjde, dejme tomu něco špatného, nutně to neznamená, že to tak musí být, nemůže to tak prostě dopadne, ale když tam něco v tom svém životě změníte, nebo případně ta druhá osoba, tak se samozřejmě může potom změnit i ten výklad. Jo? Nic tam není prostě striktně dáno. Protože důležité je si taky uvědomit, že my jsme hlavně energie. Jo? My často tady furt vnímáme jenom to 3D, ty naše fyzické těla. Ale to nejvíc, co tvoří, je ta naše energie. Mm. Takže fakt, když my v sobě něco změníme, tak energie i v tom výkladu se změní, tak, že jo, propíše. A je to zase obě tvůrce. Prostě buď jsme ty tvůrci, kteří si tvoří ten svůj život, anebo jsme oběti, kteří dostanou výklad, sesypou se a půjdou to skočit si třeba. A půjdou si ho objednat někam jinam. A nebo. Protože tam jim třeba někdo řekne něco pozitivnější. Nebo jim 10krát řeknou, hele, musíš něco dělat, aby se to změnilo. No. Takže tak, no. Mm. Chceš něco k tomu ještě říct? Já myslím, že to bylo jsme říkali, že nechceme moc dlouhý video dělat, abyste se... Tak, abyste se u toho zase moc jako nenudili. Takže možná nám i třeba pod video napište nějaký téma, který by vás zajímalo, nebo kdybychom měli třeba něco konkrétně jako rozvíst nějak víc. Tak není případně problém potom natočit něco, co by vás fakt jako zajímalo. Nebo na co by byly takový jako největší ohlasy. To jsme teďko jenom tak jako využili, aby jsme představili i mě. Právě Vlastičku, že jo? Abyste jste potom tak toužili, takže jsme vám splnili to přání a abyste tady 20 minut nekoukali jenom na nás dvě, tak jsme si říkali, že něco do toho jako plácnem. Tak... Ne, tak snad to takhle pro vás bude přínosem aspoň to, co jsme tady teďkon vlastně sdělili vám prostřednictvím toho videa a jak říkám, když by vás něco zajímalo, tak samozřejmě není problém se na nějaký téma podívat třeba víc a případně do toho zapojit i karty, kdybyste tam chtěli nějakou otázku do toho dát, tak není. Bude pak výklad karet jenom a tady budu koukat. Ne, to bychom nějak pospojovali dohromady. No a jenom nakonec teda bych mohla to ještě, že vlastně, kdyby někdo měl zájem, tak teda jako mám plno, ale od dalších měsíců třeba. Já pracuji s EFT a NLP, což je právě technika, která zpracovává ty emoce různě uložené v těle. Pracuje to jak s podvědomím, kde máme uložené všechny ty programy. A řešíme nejvíc terapii přesně rodiče, vnitřní dítě, ty hranice, strach mluvit. A často chodí i lidi, kteří mají různý fyzické problémy, protože za mě já jdu cestu toho nejenom srdce, ale toho, že jakákoliv nemoc je pro mě signál toho, že dělám něco špatně. Někde jsem se vychýlila. Takže a už mám vypozorovaný, že když člověk má nějaký fyzický problém a dostaneme se k tomu, tak se tam ukáže nějaká na to napojená emoce. Takže tak za mě. No. Kdo by mě chtěl sledovat, já si udělám tady reklamu. Dělej. Já si udělám taky, jestli můžu. Určitě, tam ti hned prostě. Já mám YouTube kanál, jako nemám tolik odběratelů jako Vlastička, protože přece jenom karty táhnou víc výklady, než nějaký vzdělávání a cesta srdce. Je to rychlejší, no.
No hlavně člověk nemusí nic dělat, že jo? Ona práce na sobě vyžaduje tu práci, že jo? No, takže... Říkám, je to jo, tak... Takže Cesta srdce s Péťou na YouTube a na Facebooku Terapie s láskou a úsměvem. No, a jinak všechny informace budete mít pod videem, protože jsme zjistili, že spousta lidí nečte, jako jo. Mm. Takže kdo fakt má zájem zjistit nějaké informace, všechno bude pod videem. Všechno tam budete napsané. Mít. Máte tam odkazy, máte tam kontakty, jo. Budete tam mít případně i na mě, takže já ještě nějaký volno mám. Takže klidně napište, když budete mít zájem, můžeme se domluvit a dejte nám případně vědět, jak se vám video líbilo. Dejte lajky. My jsme měli případně zlepšit, jestli se vám tady pan mikrofon zamlouval. My jsme s ním nesmírně spokojeni, tak doufáme, že i vy. No, my jsme to ještě neslyšeli, jak budeme slyšet. To bude určitě super. No, ty vidíš, ty jsi říká 20 minut a je to fakt skoro 20 minut. Je to 20 minut, no. My co prostě víme, tak víme. Stručně, jasně, výstižně. My, co jsme si na tom vyložili ty karty předtím, jak se říká, není čas ztrácet čas. Přesně tak. No ne, přejeme vám hlavně hodně sluníčka, hodně srdíčka, jak já vždycky říkám. Slunce v duši. Přesně tak, je to o nás. O nás a v nás. Ve vysokých vibracích, jak se říká. Přesně tak. Takže tak, humoru zdar. Tak, mějte krásný víkend odpočinkovej, vyrazte někam do přírody, načerpat sílu, energii. Mm-hmm.